se čtvrtým dílem našeho let's playe Call of Duty 2 Modern Warfare. Dneska budeme hrát jako první Misi Suspension, pak jako druhou Overwatch, Ondrova oblíbená. Jo, oblíbená, protože já vždycky jsem v tom letadle a on je dole a já ho rád střílím. No a pak dohrajeme, když tak na ty 3 hvězdičky Dupit. buď do pit, nebo si zahrajeme ještě ty tanky. War Driving, přesně. No, vždycky to mačkáš si. A to jsem tentokrát já na jedničce, jo. Já jsem zase ten nahoře, to je nezvyk. Já jsem myslel, že jsem nahoře taky. Laskár. Ale to je zakýko, tvoje oblíbená pistol. Sice v jiný misi, ale je dobrý. Tak, tam je lepší. Na jakou stranu se jde? Rovně. A to je hned, jo, na tuhle stranu. Ne, na tuhle. Ne, tam, kde je kolečko. A jo, tak jsem se štěpnul. Fakt. Extreme fail. Nevíte, že já fejkuju hrozně. A to jsem si myslel, že nám něco přečtu. Fail. Další extreme fail. Nestřílej do něj, já ti dám facku. Fail. Samofail. Extreme fail. Čekej vždycky na mě. My god. Extreme fail. Já mám snajperku. Yes. Konečně. Co to mám? Claymory. Já taky. Je, C4. Oh yeah. Ahoj. A nashledanou. Tohle dělám maka. Keci. Já jdu dozadu. Já jdu dozadu. Mě Postupuje. zajímalo, co tam vlastně je. Kde? Tam vzadu. Oh. Právě si šel za tím granátem pro informaci. Já jsem skočila dozadu. Jo, teď bys mě střelil do ruky. Což asi uděláš. Ne, naštěstí. Tak blbej. Já jsem ho střelil do zad. Oh my god. On? Je lepší střílet přes okýnko. Já teď střelím do volantu. Co, ty jsi mě střelil? Jo. No, tak je tentokrát hodnej neboj, no. Uvidíme příště. No, nevím, jestli... Už můžeme jít. Nemůžeme jít.
taky, jak jsem hodil ten granát. Jo, pořád. To by to nic neudělalo. Tak víc C4, myslel jsem si, že to hodím úplně daleko. A teď najednou se mi hodil jenom pár centimetrů přede mě. Já budu reportér, já mám totiž snajperku a přibližovat. OK. Takže tento reportér právě přibližuje snajperku. O, ty jsi mi tady přiběh. Že si s tebe teď trošku utáhnout. Hlavně se nedívej na moji obrazovku. Tak myslíš, že jsem v pořádku? sorry, špatný granát. C4. My god. On má pistolku. Mě ještě střelit, aby ji neměl. Pomoc. Já nevím, do čeho ty pořád Já střílíš. myslel, že je to palka. Jo, tady je Luka alarm. Jsem střelil pod kolo taxíka. Je propíchlá guma. Jdeme? Počkej, ale dívej se na mě obrazovku. No. Ale pojď, jdeme. Já propíchl gumy, ty. Jdeme. To je vrchol, fakt. Jo. Ale počkej. Chvíli, já něco zkusím. To? Kde se? Ale pojď, jdeme. Tohle kolo nechce propíchnout. Co ty tady děláš? Dvě už jsou. Au. Já jsem tě střelil, já jsem chtěl... Já teď ty bys mě střelil do granátu, bych celý vybol. Ne. Oh my god. Hele, podívej se na ty tyhle. To je úplně díra. Oni jsou ty pneumatiky snad vyplněny nějakým polystyrenem nebo co? Headshot. Zničit. To tak síku jdou, probíhají. Jo, to je zrcátko. No, ne, tady ne. Ty máme zrcátko. Pojďem. Kde vidíš zrcátko? Ty vole, ono vůbec nefunguje. Mobil. Mě zvoní mobil, tak odvolím. Čau. Nemůžu, jsem u kamaráda a natáčíme. Čau. Co chtěl ještě pán? O, to nebyl. To byl kámoš. My hlavně už tady blbneme 6 minut. Tak jo, já tam hodím svítilmadem. Ano, a teď I am a champion. I am a champion. Shit, já jdu na druhou stranu. Jo, ty už nemáš skoro žádný náboje v té snajperky. Počkej, teď ze srandy zemřeme, OK. Hele, I'm a champion. Ne. Komu? Co? co?
jsem na týden 4. Hele, teď půjdem ze strany to, Já mám zase snajperku. hele, dívej se na mě. I am a champion, I am a champion, I am a champion. Jedu z Desert Eagle, I am a champion. I am a champion. Neboj, vrátíme se. Dobrý, nevrátím se na ty, jo? Tak já úplně, I am a champion. My God. Máš se potrestat, co? A teď, jelikož už tady blbne, tak si dáme místy Overnu. Okay. Můžem? OK. Moment, ty jsi házem, ty budeš regulár. Jo. Takže jo. Já? Jo, a teď kdyby si dal 3 hvězdičky a byl by si v letadle. To bychom měli hvězdiček. Oh my god! Projekce, nevědět. Jo, tohle je lepší. Nechci laser. Dobrý, tady je úplně na Jak hák. zapínáš ten laser? Jaké je ta pravá šipka? Jo, tak tady vidíte další. Ještě pomůžku. Ježiš, to nejsem nepřela to Honzo, že jsi úplně. Jo? Ne, to jsem já. A já nikoho nevidím, tak nemám po kom střílet. Picha. Třeba tamhle. Já se prosím. Tak ale kdyby si pohnul. Kdyby si taky pohnul, protože je to na čas. Ježiš, on na mě střílí. Lhasli, hlavně u mě, Franky. A tamhle jsou ty domy. Jsou ty domy hlavně. Do prdele, vím, tam mám jít. Takový prej kabum. Ježíš, to byl. To jsou záběry. Oh my god. To je jako kdyby udeřili nějaký stablesku najednou. Ježíš, to jsem já. Jsem jí náhodně vystřelil. Schválně si je štvrt. O, To je to samopal. vibruje. To je samopal. Vibruje to super. Můžeme spolknout nějaký aspoň obrovská bomba. Oh. Ty na mě střelil. Ne, ještě jsem tam nestihl střelit. Co? To byl krát. No tak když jsem na sobě měla, tak jsem to mohl vědět, když to bylo bělý značený a vždycky slyším au. Počkej, zkus do mě zkus mě zabít. Tak já si na to vezmu tohle. Počkej. Ne, obrovskou. Pistol. Ještě. Nabíjí se. Ale ne, už přestaneme blbnout. Dobře. Ale já si vždycky beru ty 400.
tam to svítí, tenhle se tady svítí až do hajzlu. Hele, nechoď dopředu. To jsou záběry, co? A jdeme na první objektiv. Kde? Ty, co skáčou. Hele, do baráku. Pozor, pojede tam auto. Dělej, se střelovat. Hop. Ona se střelil. Tak ale dělej, už tam zbývá jenom, už nám uplynula 1 minuta a my jsme se skoro nehli. Jsem na to beru bombu. Nevím. Ale nám si teď malý. Hele, auto. Auto dojelo. Pozor, jsou u domu. Jo. Zase mi tam cukle. Tady. Já si ještě jo, díky. Je po nich. Jsou tam. Ty, jak nade mnou proletěl, to byla momentka. Máme to nahraný. To už všechny domy. Počkej, já to odbouchnu. Musím jít pryč s tím. OK, takže tenhle můžeme vyloučit. Je druhý. Ona to je normálně, teď jsem si divil, že to tak rychle leze. Jsem se lek, že to byl Juggernaut nebo ty. No tady jsou, hele. Jo, jsou tam, vidíš, takový ten malý náměstíčka, tam svítí malinký bílý čásy. Tak ale dělej, už nám zbývá jen 3/4 minuty. O, a já 36 km, jenom 2. To je protože... Tak ale na tebe nikdo nezabíjí, takže. Ale uděláme zase moment. Tak masaj. No tam momentka. Počkej, já jdu na to. Hopla. Počkej, já něco zkusím. Jdu prohledat letadlo. Ne, zapálíš si. Tak zapálím, to není to. Ale já byl na druhý. Aha. Jaká momentka. Ale to jsi měl vidět, hele, ty jsi tam bouchl bombu a on úplně vyskočil, jako on, já víš, jako skočil a prolítl nade mnou a já taky zlatá momentka. Tak teď můžu jít tady, ne? Ještě nic. Protože jsem se nepohnul. Jsem na tom jednom a byl za mým schodek, no tak. Tak. To se to odpočítává. Pozor, jsou tam. Oh je, dobrá práce. Pozor, tamhle je auto. Ne, ono zatočilo.
malý kous oproti tomuhle. Že jo. Mě teda střílí. Já jsem teď střel ty, co jdou do Donesou. tebe. Dobrý je. Prohledej všechny domy, protože v nich možná budou. Já mě teda střílí něco zajímavé. Tady z domů střílej. Už víš, proč tady nejsem jen tak, že mě najela komise? Proč? Protože rád ničím domy. A bum! Pozor, jsou za mnou. Tamhle jsou. Zabij je. Pojďme na místečko. Ale pozor, může být ještě někdo krytý s moc. Dobrý s moc. Jak si tam jen tak postávali. Ale rychleji to zkus, ne? Jdu se po... Tři kily. Ahoj. Vidím tvoji helikoptéru. Je teďka nejvíc zničená. Ne, tak to není tvoje helikoptéra. No. Střelnice. To nebyla tvoje helikoptéra, hele. Rychle, už nás zbývá jenom necela minuta. Kam mám jít? Aha, rovně, tak hej, zkus je zabít, co nejrychleji, jo? Tam jak je ta bílá tečka, tak je zkus zabít. Jako vidíš, každé svítí okolo kromě mě, nebo kromě něčeho, co by nemohlo svítit, tak zabij. Tamhle jsou třeba. Běž, kryju. Okay. Máme pouze půl minuty, takže rychleji. Je to tam čistý? Jo. Tak já už tam budu. Jo, jsem zde, jo. Jo, díky mně. Yes. Moje první. Tak Jo, 50 kilů. Shit. Change off. Jednu hvězdičku, hele, to dáme, to drtit, ne? Moment, jsem player 1, to dáme, ne? Budeme se snažit, cikáni. Tak jo, jsme to opět zpátky s touhle otravnou misí, s kurličkami, i s, s Desert Eaglem. Co tady střílíš? Ty vole. To je zábava. Tak, já si vedu tohle a tohle jako vždy, že jo? Domů! Jdeme na dřevo. Cikáni. Forky, jdeme na dřevo. Dobrý. Zatím je tam všude. Jdu já, nebo běž ty? Promiň. Kde je ještě tady? Tyjo, my jsme šli oba dva na stejnou stranu. Já jdu nalevo, ty jdi napravo, jo? Já jsem šel napravo. Aha, tak to já asi taky šel napravo. Ale to je jedno. Na hvězdičky nám zbývá, to si dáme jinou misi. Ne, teď už nám zbývá jenom jedna. Víte, jinou misi. No. Ale budeme se na sebe koukat, jak na sebe míříme. Pistolkama.
Počkej. Ne! Moje... Jdem, račně. Já střílím bez míření. Já si myslím, že něco ztratím. Aha, ne. Člověka si strefil, ale... Tohle nebudeme dělat, Proč? protože se mi to nestřílí. Tak máme zase dát Overwatch a potom. Hej, tak ale suspension, jo. Jo, dáme jednu hvězdičku. Tak player je... Počkej. Player... Ty jsi... Bravo. Za tohle suspension a čekej. To jsem já. Čekej! Nechceš. Já budu mačka. Já jsem to zmačknul. Neměl jsi to mačkat, protože já chtěl dát na sebe jednu hvězdičku. Teď nedostaneme nikdo žádnou. Proč? Protože tam nebyla zobrazena. Max Reward, jedna hvězdička tam nebylo. A kolik? 0. No. Hele, počkej, ty. Smejně. Počkej. Nepočkej. Počkej, nic. Uklidníme se. Počkej. Uklidníme se. No regulár. Veterán. Hele, Hardanet, hele. Já Počkej. Hele, já měl regulár, ty taky regulár. Nic jsme nedostali. Já mám Hardanet, dostaneme jednu. Takhle A si jo. to. Ty seš kok. Můžem? Genius. Ty chceš být Hardanet. Jdeme. Já jsem to zmačknul. No to je super být, aspoň, že jednu dostaneme. Já se těším na deltu. A já taky. A tohle bude asi poslední, protože nahráváme 28 minut. Tam se chce na záchod. To máš smůlu, bohužel. Jak? Kdo má smůlu? Počkej, nech mě. Zabij mě. Ne, já nechci. Please, tak já tebe. No to jsem právě chtěl udělat. Ne, nestřílej už do mě. Ty už Proč se ti radši zabiju? Tě radši zabiju, než abys tě oživoval. Já nechci mít. Já chci mít taky. Já nechci sniperku. Já ji mám, vem si ji. Ale já ji nechci. Jdeme na dřevo, jdeme zabíjet to dřevo, rozbíjet dřevo. Živáci! Takže už nejde náhláška, jdeme na dřevo. A nejsme cikáni. Co? Radši rozbíjejte okno. No. Oh my god! Co je? Já jsem do něj střelila, on měl babičku. To je úžasný. A ty musíš dělat. Jsi viděl jako poprvé. Jo. Tak jak ten granát vybuchl ve vzduchu. Ne, já jsem chtěla hodit granát. Jde se rozbíjet značka na taxíku. Jste na dřevo. What the hell? Jo, minul. Někdo mě střelil. Tak pojď zpátky. Jsi tam vzadu. Jsi fakt cool. Proč jsi byl vzadu? Jak je to, proč jsi byl vzadu? Já jsem se Vyměnila zbraně, ano. Já jsem se chtěl podívat, jestli tam nebyla Sandrina. Sandrina tam nebyla.
Franc. Posype mě. Capri, posype mě. Trochu to tam bouchlo. U mě taky. Takový trochu. Jdeme. Prej trochu. Spíš trochu hodně. Pojď. Je to seš ty. Nakláním se můstek, nakláním se můstek. Capri, nakláním se můstek. Au. Teď se připrav, že budeme muset střílet na tu, na helikoptéru. Vem si zbraň s největšíma nábojema a nabij si ji. A druhá je co? Tak kde je? Ty nemáš druhou zbraň. Snajperku. No, tak ta má určitě méně nábojů, ale zase větší dohled, ale méně nábojů a menší sílu. Jo, kdyby teď naše pušky kolečko. No, to jsem nechtěl. Ježiš, tady nějaký fouš. Jak centrny jsou jiný. To je tam. No, tam rozvíjíme ty auta. Co? Break again. Break it. Dneska je nějak zataženo až oblačno. Hele, co to nebyla? Helikoptéra. Tady je. Helikoptéra je nad námi. Nad námi je to střílá Já se helikoptéra. bráním. Máme si přijít rychle, co? Jako jsi nalomený. Ježiši, zrovna v tuhle dobu. Au. Zase na helikoptéra. Ne, je po mně. Počkej, já se musím nejdřív totálně uzdravit. Já ti dám. Jau. Pojď, době. Přidej. Já co můžu. Hlavně zůstaň na místě. Ani se nepohni. Je radši trošku dolů. To, to určitě zvládnu. Říkal jsi, že se ani nepohne. Prdel. A teď musím zase já ovlivnit to. Kde je ta studená puška? Aha, tak ty jsi tady. Dám. Jdem. Musíme se... Náš jediný hlavní úkol je, abychom, nebo dva hlavní úkoly jsou, abychom se dostali na konec a hlavně, abychom zničili tu helikoptéru. Už přichází na... Jdeme, je tam splash. Takže bychom s tou helikoptérou pomohli. Já se teď škrábu. Do prdele. Takhle, když leží nad náma, taky nemůžeme jako skočit, to je na tom nejhorší. Co ne?
Přijměte smrsku, já nemám. Jo. Fail. Ne, jenomže tam někdy přijde. Doufám, že vás to nebude obtěžovat. Teď hraje. Když se naučí zavírat problém. No, zase bychom už se odvodzení. Pojď. Ty jsi chtěl tohle RPGčko. Jsem ti pořád nerozuměl, co jsi předtím chtěl, jsem si myslel, že chceš RPG. Jsem si myslel, že jako se to špatně s nějakým názvem hry. A ono to bylo tak. Ale už lidi hledají takže se na blízko. V příštím díle bychom dodělávali asi to The Pit a hráli proti sobě. Ale to napište vy do komentářů, co máme dělat. Já nenávidím, že proti sobě. Uvidí se. Buď čistej. Jo! Borci. Jo! Máme deltu. Jo. Deltu? Cože? Charlie. Charlie. 12 hvězdiček. 12. A další, jak máme 8. Tak on se tady s váma loučíme. A uvidíme se u dalšího dílu, kdy budeme dodělávat teda nějakou jinou misi, protože Dupit už jsme zkoušeli hodněkrát. to je strašně těžké. Tak bychom, nevím, napište do komentářů. My jsme totiž odemknuli deltu, takže Jak Deltu, Charlie? tak nám pište do pište do komentářů, jakou misi jako první bychom měli, jakou bychom měli Juggernaut! to tam budou asi 10. poslední, co? Jako první misi, jakou byste chtěli s Charlie a s Charlie jako druhou misi, protože v dalším díle budeme natáčet pouze 2 mise, protože to trvá docela dlouho. Nebo záleží, začátečníkem. možná 3, záleží, jak nám dlouho budou trvat ty první 2. No. Záleží taky, jaký budeme mít
mise možná bude jedna, když se budeme bát. Jak to tam Juggernautovi. No ty vole, to je na začátku. Jak jsme tam čekali 10 minut. Pak jsme dostali podle toho. Jsem si málem usral. Já pochcel. No tak to je asi všechno z tohohle videa. Je nám jedno, co budete psát do komentářů, my si to zahrajeme. Je nám jedno. Není, budeme se řídit i podle vás, jenomže... Ježíš, aspoň prozkoumáme, jaký máme strach z Juggernautu a tak, jo? Jo. Tak my si připravíme náhradní spotky. A tohle Dobře, pište nám do komentářů, jako máme dělat. si vzali náhradní spotky a na ten jeden komentář, kde je napsáno, aby jsme si vzali náhradní spotky, dávejte co nejvíc lajku, aby se co nejdéle zachoval. Tak dáme nějaký speciál za 100 odběratelů. To se možná dozvíte příštím nebo potom Za 50. Za 50 odběratelů bude velký speciál, kde já zaspívám. Oh yeah. Tady Ondra zaspívá, já zatancuji a budeme zpívat a tancovat na Tancuj, vykrucaj. Ježiši, to neumím. Jo, umím. Ale se. nedivte se, když budeme mít na hlavě nějaký divný masky, nechceme odhalit naši identitu. Ne, zapněme si, aby to bylo rozmazané. No, ale tomu nevěř. Dáme si něco na hlavu, stáhneme si ten, že jo, ty... a tohle uděláme, když jste o tom neslyšeli, to bude pro vás překvapení. No a my to nebudeme zbytečně prodlužovat. Takže Tenhle díl bude hodně dlouhý, má 46 minut skoro. Budeme to tam takže pište do komentářů, jakou misi byste chtěli udělat jako první a pište jakou si druhou. za speciál za 50 odběratelů. Ano, pište do komentářů buď 1 tečka a první misi, nebo 2 tečka druhou misi. A nebo 3 tečka zase jednu misi. Můžete si vybrat buď něco z Alfy, nebo z Bravo, nebo z Charlie. Jenom z Charlie, jenom to. Ale ať si vyberou z čeho chtějí, ale jako tady jsme teď odemkli. Oni totiž neví, jaký jsou, oni třeba nehrajou jako, oni nehrajou třeba Black Ops 2, takže nebudeme přece hodinu vysvětlovat, co je tohle. Jo, tak dobře. Tak jenom Napište do komentářů. Napište do komentářů, co byste chtěli. A těšte se na speciál za 50 odběratelů. Ano, a vám ještě řekneme, jak se tyto mise jmenují a jakou mají obtížnost, takže Jak potřebujeme zachovat. Vydrž to. Nebo já to budu teď říkat, jo? Ty jsi blábolil hodně v minulém díle, tak se jdi teď proskočit. Dobře, já budu mluvit fix a jdu na záchod. Takže první mise je Hidden, kde máme sniperovat různý vojáky v Černobylu. Je obtížnost taková střední, no spíš těžší, protože jsou tam snipři a musíme to udělat tajně. Pak druhá mise Bridge Claire. Musíme, jak bych to řekl, vyrazit jako dveře a potom zabít všechny vojáky, kteří tam jsou. A pak osvobodit nějakýho gulaka, já nevím. A je to docela těžká mise, musím říct. Jak už vidíte, vpravo dole je slow bridge, tak asi víte, co to už znamená, takže nemám Co to znamená třeba, jsem malý dítě, 6letý, miluju Call of Duty, ale nevím, co to znamená. Přeložil bys to? Jako, já to už říkal, že vykopnou dveře, nebo jako dáte na nějaký dveře, nebo na nějakou Neříkej, co to je, se můžete těšit, když to zvolíte. Ano. To už trošku podrobností řekl. No to nevadí. Pak Time Trial, to jsme už hráli, je to... Jo, to je jak jsme oba dva na jednom. OK, je to... Nebyl to race do Alpha. Time Trial, já ti to teď řeknu, to je
ten trial jsme na tom jako rozdělení oba dva, když to budeme hrát dva, tak jsme tam rozdělení jako na jednu obrazovku a na druhou obrazovku. Každý máme svůj skútr. No tak my potom musíme sbírat vlajky. Jako máte prostě 2 vlajky, chápete? Jako něco podobného jako... Neříkej jim, co tam je, protože jako řekni prostě, co se tam má dělat. No, teď jo, co si říkám. No, takže musíte projít prostě jakoby cílem. No, až na to, že jich je víc a dobývá vám to 2 sekundy. Pak Homeland Security, tam musíte co nejvíce zabíjet. Nepřátelé. A ta mise je zvláštní, že je to obrana jako bráníte a ta mise je tady za 11 minut, tak to bude hodně dlouhá. Tak to, kdybyste zvolili tohle, tak budeme asi dělat jenom jednu misi. Že jak nás známe, tak to bude půlhodinová. No tak my prostě tam musíme střílet na vojáky, na auta a udělat co největší skóre, podle toho se pak řídí jako hvězdy, kolik jich dostaneme za celkové skóre. Pak Snatch a Grab, to už jsme vám asi říkali, tam jsou Juggernauti, to bychom rádi. Musíte zabít prostě Juggernauty. No, i vojáky a musíme dojít k cíli. Vypadá to jednoduše, ale Juggernauti prostě ty prostě nejdou skoro zastřelit. No, musíme... Minule Fix měl těžký kuláč a já měl nějakou hodně rychlou palku. No a já jsem byl skoro mrtvej. I s těžkým koláčem to bylo těžký strašně. A pomalý. No, tak tady vidíte mise. Vypadá to... Charlie. To jim nemusíš ukazovat, to se teď bude. Do komentářů prostě pište mise. Tady vám ještě jednou řeknám. První se jmenuje Hidden, druhá se jmenuje Breach of Claire, třetí se jmenuje Time Trial, čtvrtá se jmenuje Homeland Security a pátá Snatch of Grab. Byli bychom rádi, kdybyste tu poslední méně napsali. Hele, podle mě, co pozoruju, tak podle mě napíšou všichni Juggernauty. Tak hele, tak to bychom na to udělali dokonce 2 díly, jako jo. Takže my se s váma loučíme, doufáme, že budete rozhodovat podle vašeho. No a já jsem Ogulen a... Já Fix 007. A těšíme se na vás při dalším díle. Rozhodujete pouze vy.